Dámy a pánové, já vás vítám a tentokrát si dáme Wukonga v džungli, proč tady mám Yasua, který by měl být na midu, ale na ADCčku to se mi neptejte, já v tom prostě nemám. Máme na botu urne za Suem, ten Norm zase tak divnej není, ale Adam si prostě chrlá na Sua, takže doufám, že to nedá figi, jinak Honzovi se to pro změnu seklo, takže už se řítí zpátky, aspoň že tak. Jsem se bál, že se mu to bude loadovat nějak díl nebo tak, když mu to spadlo, nebo seklo teda respektive nespadlo. Potom vypnul pro jistotu, aby se s tím připojit. Jaj, na tom topu to nejpadá moc dobře jakože, nechci vejst trade sejček, ale no přežilo, tak aspoň něco, už jsem se bál. Jako ta Zoe na mi doby mohla být potom celkem jednohubka, když jsem tady nebude, ne, doufám. No, snad by neměl, když jsem si mohl smajtnout tu žábu, že, no to je jedno. To je asi takový to, když jste rozhozený z toho urfu pořád ještě, budu z toho mít třeba trvalý následky nebo já nevím. Duky zlaký ze zadu pěkně. Asi mě nevšimla? Jako měla si mě všimnout, no ale jako že jsem tady, no. Ťuk. Jen tak jako, aby se neřeklo. Doufám, že tady nebude ten lísi nikde, jako. To už bych nezvládl psychicky. Ani fyzicky, teda no, psychicky bych to asi rozdechl, ale Vuky by to asi fyzicky už nedal, ale hele, už se tady prochází. Já doufám. Ne, tady za mnou, to není dobré, já nemám ten smite. Třeba si to otočit zpátky. Pojď, nice. To bychom měli. Kraba máme. Jako já bych ho mohl ještě klidně trošku provokovat, že? Když má ten level 2 jenom. Jako on ví, že ho asi půjdu, no, takže. Ne, Zoe, nechoď mi semka. Nejde. Jej, on jako se teďka bude bát si vzít to bučko, nebo jako co? Já to zkusím ještě naposled, jo? Dáme tomu poslední pokus, hokus pokus. Ne, prostě jako ne. OK. Aha, můžu? Mezi tím umřela teda. Ta nemůže trefit spely, hele. Má level 3 zlatí a deti, jo. Bacha, tak bude skákat, bude, nebude? Já nemám vardu. Tak pojď. Říkala vybouchni, kamaráde, ty jsi neposlouchal? To jsem ti musel dát, to prostě takový disrespekt musí být prostě. Počítej s tím, že prostě být musí. To kež bych měl nemyšlet na to, abych ho odprásknul tady. Ale Zoe. Bych jenom takhle tady chtěl, tak jakože. Já už mu tato rád nepůjdu, protože tady bude Zoe a Verča tady není, ale. Aspoň budeme vidět, jestli si ho dát nebo nejde. Já si myslím, že si ho prodávat až potom z báze, takže. Máme čas. Sice jsme, no máme čas, teďka jsme ztratili, nevím, asi dvě minuty tím, že jsem tady hledal Lísina, bezbytečně de facto. Ani jsme mu neublížili, moc. Jenom tak jakože zlehka, aby se neřeklo. Co ten top, tam mu asi moc nepomůžu s levelem 3, že? Ale, o, oh, Lísin. Kéž bych tohle stihnul. Ale to nestihnu. To je ale velká škoda. A hlavně já jsem si chtěla tyho žábu, ale nebudu tu riskovat, protože kdyby tam měl Vardu a šel mi tam ten Olaf. Olafe, nechoď si to teďka vardit, prosím tě. Nehaš mi semka, ne. Díky. Tak aspoň někdo je tady hodnej. Mrtej smite. Já si dám možná red smite. Když to tak vidím ten jejich tým. Nejpadá zrovna moc pěkně, jako úchvatně. Jsou naše linky, jsou taky v sejku všichni. Jsou Malfoy, jak na tom je, 15-29. Jajs. Ajajajajaj. No tak půlka fermy. Na to, že Olaf hnedka přijde zpátky. Dobře, no hlavně tam nemám teďka jak moc pomoct, a hlavně jsem teďka pěkně pozadu. A kdo si za to může? Já sám, kdyby to někdy jako mě dohledal důvody, tak si za to můžu úplně sám, protože jsme tam hankili toho Lísina. Úplně zbytečně. A to zvládne, to hnedka doženem. Bude na midu, jo? Na midu Lísin. A jako já, jestli se tam s tím budu plácat, tak je půjde. Nepůjde. To vypadalo, jak kdyby prostě chtěl jít, týpek. Tak. Nice, pěkná práce, dobrá práce. Jsme se tak jako rozhodili jenom, ať máme oba dva. Tak nám jdu neuteče. Bach na toho Olafa, kdyby náhodou tam se docválal.
Byl už, jo. Tak já jsem se chtěl zrovna zeptat, jestli není AF, no. Jsem si ho nevšiml před chvilkou, když jsem se koukal na ten topa. On tam asi stál pod tu ikonkou toho Malfoya. Že by nám to tak šidalo? No, já doufám, že ne, že to byla jenom nějaká chybka v Matrixu. Jinak jestli chceš blužko zlatý, tak si pojď. Když mám tu jejich. To ne, že bych to blužko nějak potřeboval, že jo, ale. Víte, jak to myslím. Verča ho využije, stejně feedla už. Aspoň bude víc šikanovat tu Zoe. Jaká bych na ten bot šel, ale já potřebuji šestku. Do šestky se mi nikam moc teďka nechce, popravdě řečeno. Ani bez toho nákupu. Já si myslím, že už mám aspoň dva killy, já mám teprve jeden. A to ještě takové, jako že to bylo úplně klou, že jsem málem flashnul a nedošel jsem na ní, což by byla docela jako, by byla dobrá clown fiesta. Treši, ty se toho nebojíš jako kamaráde, ty jsi to vzal jako, ten to vzal úplně jinak. Ne, jestli se jako miskliknul nebo co to bylo, ale ten prostě, ten šel, tak ten šel hodně dolů jako. Ten se toho nebál jako. Treš ten prostě chytnul, to je takový to, že trefíte spela, prostě jdete jako. Ať se stane cokoliv, prostě máte háka, jedete tam. Jsem se úplně lekl, co se stalo jako, já jsem se tam podívat a jenom vidět, jak to fištuje pod tu věž. Ten dobrý týpek jako, toho bych chtěl mít v týmu. Tak jo, a to bylo jenom, mohlo to být misklid, jo, to já jako nesoudím toho hráče vůbec, ale vypadalo to strašně vtipně, úplně mega vtipně. Na topu to taky bude mega vtipný, jo. Vodu ti kámo, nemusíš flashovat. No to je jedno. To je dokola píhaš, už ona má 5 hápek normálně. Tam ty nešlí se, ne? Ta lísinky semka možná půjde, já bych ho tady možná odprásknul. Když jako on není zase tak moc pozadu, no. Zoe mi semka nepůjde a ten lísník mě nesmaže, ne? Ale on ani nejde tu verču. Se bojí, tak on by asi dostal čočku. Aj, tady je. Tak to ne, no. Kdybych tam stál, tak bych ji asi vzal tu verdu, ale tak. To je jedno. Funguje to s kvečkem Wukonga? Myslím, že ho ne. Sice asi ne tak rychle jako za Leonu. Ale kamaráde, jestli tady od vibrity vlastně nemáš. Máš tu redku. Sekra práce, šopa fix. Já tu redku ještě dlouho nemám, no. Dáme si žábu, když už jsme tady. Že já potřebuju, jak mě dostanu švestku, jsem tam. A jak mě ten Lucian poletí do vzduchu, tak je dead. Doufám teda. Doufám, že dá Adam nějaký menší damage aspoň. S Honzou, jak to stojí za to. A tolika nechci smajtit. Třeba red smite na bot. Tak jo. Jsem ani nečekal, že teďka dostanu šestku, teda jsem čekal, že nám zbyde ještě málo a že tady budu hledat nějaký XPčka. Takhle by to šlo. Můžeme, aha. Lísine, tak jaký jsem kanál, no. Když tak. Ale nechoďte ještě hoši, já jenom tady tak jako proskoumám. Jako my bychom je... 3v3 jako je chceme jít? Tak nechceme. To je dobrá clown fiesta, všel, kde tam zabil tu Zoe. Pošel, ona šla ta Zoe, no, ježiši, ta musí být tiltnutá. Ona normálně tady pořád píše, že jo, jak nemůže trefit spely a blablabla, zverčku, nevím co si, kde si. A pak zajde na top a bude tam taky, no. Dej bych dobrá práce. Tak, taky válí, ano. Já jenom to ještě nemá damage to dvojitý večko. Ne, že by to dvojitý večko mělo nějaký damage, jo, ale. Čekal jsem, že těch pár šušňáků tady vezme těm ruchům. Ale když ne, tak ne, no, jako, co já s tím mám dělat. Že by šli toho pekelňáka, nebo co se tam je? Ne, on chce jenom tu kontrolku. A jako toho pekelňáka si chci hlídat, jako, nevím, nechci zase jim ho nechat. Jako je tam ještě, je tam. Jedna pozitivní věc. Sice ne moc velká, jako já nemám verdu, no, aby. No co už, kde je ten Olaf? 64 farmy. A tak aspoň, že ten Malfoy teďka dostal killa, sice z té Zoe moc nedostal, jakože nějaký bonusový goldy by se taky šikli. Nějaký shutdown, já jdu zlatý. Tak kdybych měl flash, bych tam klidně potom. Škoda no. A nedá se svítit. Já myslím, že půjde znova, co? Už mám dokonce i flashando. Takže jestli týpek půjde, tak dostane čočku, hele hoši, jde vám na bot ten Lee Sin hlavně. Bacha na to. Nikdy mě neslyšejte, ale tak.
Já si stejně takhle pokecám. To jsem prostě celý já. Už je tam. Už je tam, Lisin. Ty ještě Ada píchnul jenom někam do prázdna. Před sebe. Já nemám moc many, kolik potřebu? Jak ve 100, 200 many, 250, abych použil úplně všechny spely, OK. Jako tady zatím někde ten Lisin bude, jo, a jenom... Myslí na mým blue buffu? Ne, tady je pořád. Já jdu. Pojď ho vyhlutil, Adame. Co Adam nevyhlutil? Adame! Ty trole jeden. Co to není možný? To snad není možný. Tak jenom jako schovám před to. Jak to Adam potrolil, ne? Viděli jste to? To je troll ten Adamus. To jsem normálně nečekal, jakože to jsem nečekal. Ale to je někde ta zoví tady. Ach jo. To je trollolo. To je neuvěřitelný ten kluk. Já jim tam jdu pomoct, jakože všechno v pořádku. Prosím, Vardu. Plox. Aspoň nám to Adam potankuje, když už nic jinýho. Taky pěkný. My jsme tady odtaď, víc už nepotřebujeme. A blubav si ještě, chceš zlatý blubav? Kdybych přenechal nějaký... Jsem nějaký hodnej dneska, takže ho nenechám skoro žádný bučka. No a co? Jseš tak nafíjená, why not? Já stejně nic moc nedělám zatím, potřebuji dustblade a pak to asi bude lepší, no zatím se nepřipadám, jako že budu úplně něčemu. Spíš jsem takový chodící bot jenom. Když ono u toho Wukonga, až ta jedenáctka nedává pořádný damage potom. Nebo vím, že dřív, když jsem hrál Wukonga někdy 2 roky zpátky, nebo rok a půl, možná 3, já nevím, fakt jako dlouho zpátky. Jsem se vždycky těšil, že budu 11, že to fakt tam byl ten skok v té ultimáce větší. Nevím, jestli se to měnilo postupem času nebo ne. Ale jestli se nepletu, tak jako asi jo, tohle není zrovna moc. Byla to 11 nebo 6, já myslím, že 11. Na 11 to je teprve to správný ořechový stůl, to hlavně, jako hlavně chci dustbait. Ten lušenci docela jako, to jako velký bylo dobrý jako. On se nebál, Adam, on vyhul kill! Já jsem nečekal. Čekal, že to zase nechá být auto. Já nechci killy. To tak předtím když vypadalo. Nic nechce, Adam, nic. Ani killa, ani asista, vůbec nic. Pěkně jsem si osvítil tu radku, ano. Dobře. Přidám sem kolem moje kontrolku jako. Je to na tom, já jakože běžím, jo, jakože jsem tady, jsem si tu kontrolku mohl nechat semka, no. To byla škoda. Já mám teďka velký kulový, jestli tady mají verdu nebo ne. A hlavně jestli tady nemají verdu nebo ne. Já tady jen tak jakože proklouznu. Teďka jsem udělal největší blbost, takovou jsem mohl, jo. Já myslím, že tady nebo tady ta verda musela být určitě. Takže stejně vidět, že jsem tady, ale budeme dělat, že si budou myslet, že jsme se backnuli, nebo tak. Času máme dost. Lucian za chvilku přijde. Tak dlouho má Adam ultu. 19. Když se Adam nebojí nějakýho kickplay tady. Co to bylo? Co jsem nečekal? Kdybych věděl, že takhle půjde. Netahej mi to sem. Co dělá ten? On afkuje? Tak toho necháme jako. On prostě afkuje týpek. Kdyby neafkoval, tak nás zabijou, že jo? Nebo mě teda, tak. Toho necháme bejt samozřejmě, ten afkuje. To nás netankuje vůbec. Ty prostě pohodář. No stres. Tak jo. Oni se svepnuli. Asi že? Tak to jako není příjemný jako. Ty brdě. 3-0 Olaf s celým ravenousem. Já už tam běžím zlatý. Já už letím jako blázen. Prostě vezme no. A tak ten Malfoy musí vypnout tu zoví, ne? Ten má 0-3. Co on jde? Jo, on jde vlastně armory. Já to vydala, ježiš, hlavně jak nezabije toho Malfoy, ježiš, já jdu na ten top rychle. Já myslím, že tam půjde i ten Olaf. Myslím, jak se tam nestane nějaká nehoda. Já hlavně nesmím potkat toho Olafa, když se potkám s tím Olafem, tak jsem dead. Na to tata. Já hlavně nemám verdu ani semka, ježiš, to je bad, není tady. No pojď ulti, ne? Pojď! Kamarád! Vy ulti, to klidně jenom vy ulti a dej kvečko.
Škoda, že nevykázkil to kveš. Jo. O, dobrá. Oho, dobrá. Oj! O, ole, kamaráde, to bys taky neměl dělat. Tebe mám. Ne, Olafe, ne, ani na to. Nešaj na mě vůbec. Ty chlípáku jeden. Tu nevěš pouštím. Neexistuje žádná planeta nebo vesmír, kde bych tuhle tu věž mohl udefovat jako. Vždycky není jako, neexistuje. Tak jak bych to asi zvládl. Kolikátka je 13, 12? To je pěkný, to je pěkný. To je moc pěkný. Jsem zvědavý, kdo ho potom zabije jako. Si bojím mít i normálně semka. Není tady, je to. Já mám úplně mě něco kají oči, když jdu do nějakého křivy a myslím si, že tam může být ten Olaf, to je moc příjemný. Co si budeme nalávat? Ale vuky, vem to už. Krásně to tam. No. No tak ale zase má jenom toho Olafa, že jo, všechno ostatně takový jako pohodě. Co ten trash byl tam už nebo nebyl? Smilevl asi nebyl. Ne. Mu to asi padlo chudákovi. No tak 1 na 4 tak. Ale podá to trash, jo, jako i měli 1 na 10, pak tam chytne nějaký huk náhodou a huk ví, co by tam z toho vymysleli, kluci ušatí. Jest to, musím si pak vzít ninjata, aby hnedka. I když ale, dev běží, oh, další pekeliák. To je ončo. To bude ončo, tončo, no tak pojď, Lísine, běž to tam vzít. Běží toho pekelňáka. Infernál, kamaráde, vem to. Ne, Lísin se bojí, škoda. Jsem to chtěl vzít jako najednou, ale tak. Škoda, že nemám ten Dustblade, ne u toho. Pokud to asi vezmu mezi tím. On mě asi úplně netrápí, tady má Vardu. Mě může být úplně šumák. Ale no tak. To mi ten jeden hit mohlo ušetřit, ne? Jako nebyl úplně pěkný. Se nemám smite, to mě úplně trápit nemělo. No tak. Jdeme, jo, on už je tady. Nebo, no pořád umřel, takže musel vyjít z báze, takže ano, už. Teď se má 8. level. Nebo 2 méně než já, no, respektive o jeden na kousek asi. Já bych se tam taky došel připojit, to jestli by to nevadilo, já tam hnedka budu, hned, ne? Já mě vůbec nepotřebuju. On Adam nějaký přefíděnej najednou, no hlavně, že na začátku, on, já už to chápu, on ne, že nechtěl killa, on nechtěl, abych já si dal assist nebo killa na tom botu, proto ne, ne on čo. Ten damage, kamaráde, to nemůžeš ustát. Ale jako bylo to celkem jako close, neříkám. Neříkám, že ne. Jemu bude žít ten Lísin zase, ale jako tohle bych chtěl vzít ještě, asi tak jenom dám attack speed. A tak, my jsme tady odtaď. Škoda, že bych ho nesmazal na EQ auto a tak, no nemáme žádný dustblade, nemáme. Nejsem jak úplně přefíděný. No škoda. No pojď Malfoy, pojď. Pěkné, pěkné a no počkej, no, já tady nejsem, já jen procházím. Tam nikoho neměl, jsem právě čekal, že poletí. Že ho tady budu muset nechat, že tam umře a v pohodě, v pořádku, ok. Spokojený celkem zatím, sice nejsme úplně ultra feedy nebo tak něco, ale aspoň nefeedíme. A to je důležitý, abych chtěl ty ninja táby, že docela. Přece jenom jako dvojkový boty ve 20. minutě, budem dělat, že jsou zbytečný. I když to není vůbec pravda. Jako máme takový jako zvláštní tým, že? Jako mě a Verče se to vůbec nejíbilo, co jsme to napikovali, už piku. Ale když to ty linky zvládnou, tak je to v pohodě, no evidentně. Jsou potom skoro jakýkoliv piky v pohodě, když je to do 20. minuty. Tak co ten Lucian? Tak se ukažeme, pojď, 1v2, kus to tam. Já už taky, to vlastně nebude zase úplně 1v2, ale tak. Víte jak, ale, kolik vás tady je? Co to tady máte za to? No tak tohle byla úplně největší chyba, co jsi mohla udělat, holka. Kde máme Adama? Tady vůbec není, aha. Zabiju tě aspoň, nezabiju tě, zabiješ, umřeš, umře ten trash nebo neumře na to redko? Nesem vůbec redko. Jo, kdo mě? Jo, já jsem redko, když ho má ten Lucian. Ukaž, jep. To mě ale mrzí, že ten trash ne to. Já si myslel, že mě jako ta Zoe ví, že jsem se tady jako vyklubal. Nevěděla. A nafigili jsme to malinko, ale. Bez toho by to reštu, já když jsem tam viděl ty kdy, tak jsem chtěl něco udělat.
jsem nikoho neměl. Co mám myslel, že one shotnul tu Zoe a já jsem skočil tím Ečkem na toho Treše, co? Aspoň teda myslím, že jsem to udělal. Ale díky tomu jsme ho skoro zabili, takže vlastně... No. Už má 4-2, to už je celkem... Docela velký damage jako. Neříkám jako, že nic kolik máš, 267. To přišlo, že máš víc teda. No. Nebudeme polemizovat. Ne, pushovat, není čas tady farmit. Vydáme na tu ultu, už ukažte. No, no. No to není zase jako tolik. Jsem čekal větší petardu. Sláva. To asi já jakože. Tak teďka už můžem. Ne? On už se mi natahoval týpek, on už se na mě normálně regulárně natahoval. Že mi dá tou sekirkou po hlavě. Ohohoho, děkuju. Tohle bylo hodně close jakože. To bylo víc close než to. Jak ji tazují vstekla. No jo no. Asi víme, kdo zase... Asi víme, kdo zase dostane raptor, jsem chtěl říct. Jak dostala killy. Jak se to stalo. Jak se to mohlo stát. Jde si ho teda nakoupit. Tyka bude spokojená, ne úplně. Si bude myslet, jak není úžasné. Jen počkej zajíci, až ke potkám, jen počkej. Si hnedka pokecáme. Já bych si jako, asi vezmu toho Blacka. Co, když vidím ten jejich tým. Respektive, když vidím toho Olafa. Respektive mi chybí 50 gejček, jsou... Uděláme to takhle. Budeme dělat, že potky nepotřebujeme. Budeme dělat, že potky jsou zbytečný a teďka mi vůbec třeba nesejvnuli zadek to je s tím Olafem, si myslím, že kdybych ty potky, takže jsem umřel. Máme dva pekelňáky. Tak jako kdyby mohl být potom třetí po tomhle ještě. Byla by to úplná pecka. Já jsem ten hit dostal dobře, já. Nechceš to zlatý? Tady Brča stojí jenom a kouká si jaká úplně jinam. Tak. Kde pak jsou všichni? Tady něco máme. Ale. Pěkně trši. Pěkný, Azový, moc pěkný, úplně luxus. Že bych? Já už jsem ultil, ale. No, tak tohle bylo hodně close jakože. Ježiši, to bylo úplně skvělý, já si myslím, že ten Thresh tam, to, já si nemyslím, že to házel tý Zoe pod nohy prostě schválně, ale že tam házel někomu jinýmu a ta Zoe to tam prostě vezme a oh my god. To je tak skvělý. No pojď. Ne, žádný kvečka nebudou. Že mi to jenom, ne, ty se to ještě do toho stoupnu, ne, jaký opičák. Doslova jako opičák. Ach jo. To je komedie tuhletu. Tak pojď a dáme, pušni to tam. Když už jsme tady, jak to vezmem všechno. All inclusive. Ale jak tam letěla to zvuk, to bylo skvělý. To byla úplná bomba jako. Podobnou, co tady je. Jako nemám ultu, nemám teďka vůbec nic, jo. Tak odám to tam nějak jako. No, 16-3 a... Si dovoluje. Ty pocem ale už. Ale já se tady jako necítím úplně jako... co se to tady děje jako, co to tady... Co to vidí očima? Co se to tady děje? Já jsem úplně zmatený, já vůbec nevím, co tady děláme. Prostě jdeme nakoupit. Jak se budeme chvilku koukat, jak to tady funguje pěkně a... Ne. To vem ten teda jako. To nechápu, co tady, já jsem úplně, ježiši, na... jsem jako za nových okolností bych si myslel, že musíme jako do báze nebo tak, ne? Tak pojď.
A ono ne. Jako to můžeme dobře takhle jako na truly. To bylo úplně... Jinak vzal jsem si takovou pěknou verdu, aby nám to ladilo, jo, všechno spocvětí pěkně. To nám dodalo tu sílu, kterou jsme neměli, protože se nemělo moc velký damage, mi přišlo teda. Ale tu sílu k tomu, aby jsme nefídili, nebo tak něco prostě, aby jsme se vyhnuli trablím, nebo tak. A Adamo, když byl tak fet. Teď jsem mohl dát, fandovi asi, to je jedno. To je buřt. Tak, podíváme se na to. Grafy vypadaly takhle, runy jsme měli takhle. Doufám, dámy a pánové, že se vám video líbilo. Uvidíme se zítra u dalšího videa, říkám schválně zítra, protože to prostě bude zítra. Mějte se pěkně a čau čau.